Se starostou města Úpice, panem Petrem Hronem, jsme se opět vrátili do terénu a jsme na Úpickém hřbitově. Jaké změny zde proběhnou? Tak již zde začala rekonstrukce pěšinek na pravé straně hřbitova, proto bych rád poprosil občany, kteří sem chodí, aby byli opatrní, protože zde jezdí technika a samozřejmě ty hrobové místa na té pravé straně budou hůř přístupná, ale dostanou se k ním občané a proto je prosím, aby byli opatrní, aby se něco nestalo. Jak dlouho toto bude probíhat? Tato práce na této půlce by měla probíhat do konce roku, zhruba do podzimu. Takže se bude opravovat jenom polovina? Letos se stihne tahle polovina a příští rok by se měla dělat druhá. Nacházíme se v prostoru pod Úpickým divadlem a nad 31. Počítá se s tímto prostorem, že se nějakým způsobem využije? V zastupitelstvu se samozřejmě vede diskuze o tomto prostoru. Jestli zde vybudovat nějaké stálé pódium. Problém je v tom, že by se tento areál musel nějak oplotit, aby se dalo vybírat vstupný a hlavně, aby nedošlo k poškozování třeba toho pódia nebo tak. A takže vedou se takové diskuze, jsou různé názory, jestli to nenechat takhle otevřené. V současné době se zastupitelé rozhodli, že přes městské kulturní středisko zde bude promítání letního kina. Budou dva promítací dny, jeden, což bych i rád pozval občany, 22.8. se zde bude promítat film Vyšehrad od 21 hodin, bude zde i občerstvení, takže rád bych je sem pozval na to promítání a další bude 12.8., kde se bude promítat film Bábovky. A nyní ještě trošku z jiného soudku. Kanalizace na Podrači, je to velký problém? Je to velký problém a netýká se jenom Podrače. I do tohoto problému spadá vlastně celá Radeč, která není odkanalizovaná a stavebníkům a vlastníkům nemovitostí vlastně vzniká povinnost likvidovat odpadní vody podle zákona. Tím, že město nemá finance ani možnosti přitáhnout centrální kanalizaci až do Radče, tak ty lidi mají asi tři možnosti. Jedna je, že mají žumpu, druhá je, že mají jímku, tříkomorový septik s biofiltrem anebo čistírnu odpadních vod. Musí mít samozřejmě na to povolení a my jsme se rozhodli, že těm lidem tím, že nejsme schopni tam dovést kanalizaci, pomůžeme tím, že jim zaplatíme centrálně projektanta, zařídíme stavební povolení, aby ty lidi mohli ty odpadní vody vypouštět podle zákona. Takže jsme v květnu obeslali lidi dotazníkem, který jsme chtěli, aby se nám vrátili. Bohužel se nám vrátila asi polovina necelá. A mám trochu obavy z toho, že ty lidi se bojí nám to sem odevzdat, že bychom je penalizovali. My nemůžeme nikoho za nic penalizovat, ba naopak my chceme těm lidem pomoct, aby ten problém jsme jim pomohli vyřešit, jinak si ho pak budou muset řešit sami a bude to daleko složitější. Takže tím, že jim tam nedovedem kanalizaci, tak jako město se chceme k tomu postavit, že jim pomůžeme s tím, aby měli všechno se souladu se zákonem. A co Úpická pouť tady na Dřevěnce? Já bych chtěl závěrem pozvat všechny občany Úpice na Úpickou pouť. Tradiční Úpickou pouť, která proběhne 31. 30. července. A i zde na Dřevěnce město připravilo program bohatý, kulturní, kam budou moc úpický občani přijít i s dětmi, takže tady bude i vyžití pro děti. Takže tady bude veselo. Všechny jste samozřejmě srdečně zváni pro televizi ES Jaroslav Jovousek.